Our whole universe was in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait. The Earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids. Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a Big Bang. Jak bylo v obchodě s komiksy? Dobře, právě vyšlo nové číslo Flashe. Skvělý, výborný. Šel si celou cestu pěšky, je trochu chladno. Kutra pálí mě vyzvednul. Poslyš, a není to paráda? On je vážně dobrý kamarád. A víš ty, co bývá na dobrých kamarádech to nejlepší? Že nemluví zbytečně, pokud nemají důvod? Ne, že si dobří přátelé odpouštějí maličkosti. Jdu si domů umýt vlasy. Ani hnout, děvče. Ahoj, ty nejrychlejší muži na světě. Koukej, jak si přečtu celý tvůj komiks. Chceš to vidět znovu? Něco je špatný. No co, jako? Nevím, jistě. Nemám z toho správný pocit. Vůbec nevím, o čem tu mluvíš. Ha! Jo, tohle, to byla Penny.